Dobrý den, přátelé naší kulinářské akademie. V tomto triku si budeme povídat o fazolích Tonka. Jestli jste o nich v životě neslyšeli, tak o to líp aspoň se dozvíte, co to vlastně znamená a o co se jedná. Fazole Tonka, já mám tady teď na ruce, pocházejí ze střední a jižní Ameriky a po sklizni se zhruba na jeden den namočí do alkoholu, třeba někdy i do rumu. Potom se fermentují a usuší. Jejich chuť je hodně podobná vanilce ale také hořké mandly a nebo hřebíčku. Používají se hodně podobně jako vanelka a akorát místo takového toho vyškrábnutí tak se najemno nastrouhají a ochutí vám dezert. Jak už jsem říkal, to aroma je takové silně sladké lehce hořké a hodně podobné vanilce, takže hodně používáme do dezertů, například do různých krémů, omáček a nebo pěn. Můžou se ale používat i ve slané kuchyni, všude, kde byste si představili, že bychom přidali vanilku. Například třeba k jehněčímu nebo telecímu masu by se hodila tady ta tonka fazole velice dobře. V poslední době je velice populární, takže dřív nebo později o ní uslyšíte a proto jsme taky natočili tady ten trik. No a abych vám taky ukázal, co se s takovou tonka fazolí dá Dělat, tak jsem připravil takovýto pohár sladký, kde jsem nalámal sušenky, ty jsem trošku prokapal likérem, potom jsem si smíchal mascarpone se šlehačkou, vyšlehal jsem krém nastrouhal jsem ty tonka fazole, dal jsem trošku cukru, nastříkal jsem na ty sušenky a zbytek sušenek jsem nalámal nahoru jako na dekoraci. Jak tedy vidíte, používat tonka fazole není nic komplikovaného a věřím, že si je koupíte a rozšíříte tak svoji kuchyni o další koření. Děkuji za pozornost a mějte se krásně. Každý týden připravujeme nové recepty. Odebírejte novinky z našeho YouTube kanálu a žádný vám neunikne.